Sinistar Defile Tried. Je to jedna díra, nelimitovaný počet shotů a free camu. Bude to mapa, která bude zase pain. Máme tady retry shot, ale od začátku mapy. Takže pánové, vítejte v pekle. Čau Honzo. Ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Víme, jako kam máme jít? No, tak jako typnul bych si, že tady nahoru. Ale že bych si tím byl jako jistý. Jo. Je. Já půjdu asi prostě pomalu. Vypnul jsem kolizi pro dobro nás všech. Stůj. Já bych ti rád pomohl. Jak ses tam zastal rady? Odkud? Kolik zdal? A jak? Tři je málo, vole, zase. Tři je málo? Tak já nevím kolik, jako tři a půl bylo zase brutálně. Tři a půl bylo zase brutálně hodně, víš co? Odkud jsi tam dostáváš rady? Ale ono vás to vyhazuje takhle, to je dobrý. To bylo taky moc. To bylo taky moc. Honzo, ty prostě čekáš, až my to trefíme? Jo. Ne. Aj, tebe to odstřelilo tam, jo? Jakoby, já jsem mířil mírně doprava a odrazil jsem se jakoby moc brzo o tu stěnu, takže jsem spadl. To je dost těžká mapa, ty kráso. Jakoby, tady odsud se už dostávám, no, ale... Jo, jsem tam. Jsem tam. Mířil jsem maličko doprava a dal jsem 3,5, ale fakt tak úplně, že minimálně jsem mířil. No ale tak tady ten shot je fakt sračka, sem se nemůžu v životě, kamo, co to je, tam se v životě nemůžu zastavit, jakože, kdyby to bylo aspoň... Tam nahoru, jo. Tohle mě fakt teď bude bolet, jakože seriózně mě to bude bolet. Tak pojď, já to koukám. Já nevím, kolik tady vůbec mám dát, aby to nějak vyšlo. 2,5 třeba, 2,1. Kde seš, tady jo? 2,5, kámo. To je moc, kámo, 2,5, to je třeba... A jsi dole. Jo, a teď jsi úplně na začátku, že to penalit... Kámo, ty kdekoliv tady v té mapě felneš, tak jdeš od úplného začátku, ale jako úplného začátku. Ty kráso, tak to ne, Honzo? Jo? Co to je nová mapa? Jo, možná bych to zvážil, můžeme hlasovat. Tak jo, tak... Já jsem pro novou mapu. Já jsem taky pro novou mapu. Tak zkusíme jinou mapu, jdeme na další mapu. Já dám forfeit, jo. Tak a tuhle mapu udělal člověk, co tím chtěl oslavit jeho 3leté výročí. Na Twitchi, na jamku číslo 18 možná potřebuješ zhruba 15 až 20 strouků. Takže by to mohla být sranda. Tohle je to právě jako hole in one. Pro některé z nás možná. Škoda, že jsem nezapl kolizi. Škoda, že jsem... Ne! Oh, pam! Nevadí, trošku jsem se uklik, jak se říká. Počkej, já se na to napiju. Lidově řečeno, jsem se uklik. OK. Jo. Projíždíme opičí prdelí. Že? Na dva. Ne. Hole in one. Ne. Honzo, ty máš dobrou smůlu dneska. No, trošku. Ale tak. Neštěstí. Není neže, všem dnům. Neštěstí. Oj. Štěstí v lásce, jak se říká. Tam taky nemáš štěstí, co kecáš. Teď jenom absolutní, ty vole, jako díka, kterou jsi mi tady dal. No tak tohle to vypadá jako jasná hole in one, když se dobře trefíš. Jo, ani jeden z nás se netrefil dobře. Ani jeden. Ale alespoň na dva, to není špatná věc. Ne! Ajajaj, pánové, ajajaj. Škoda, že jste to nepřestřelili víc a jsem chtěl vědět, jak vás odpálí tady to prkno. Rady, dobrý. To bylo moc. Jestli mohu napovědět, dej trochu méně. Tady to jsou prostě nemesis jámy pro mě. Ale já tady to taky nemám rád, protože ty pokaždý skončíš jinde, že jo? A ty vůbec nevíš, že se máš dát víc nebo míň, že jo? No to jo, no.
Já kdybych chtěl být zlej, tak bych ještě zvlnil tady ten terén, aby se jako ještě hůř s tím pracoval. Jako on, ono to je celkem jako takový zvláštní. Já bych ho zvlnil o něco víc. Každopádně zůstávám na posledním místě. Pánové, 7-8-8. Jsem na prvním místě. No, tak na druhý jamce, to samozřejmě obrovský úspěch, Holdo. Gratulujeme. Hele jo. Jaj. Já jsem dal málo. Ty vole, já jsem mohl mít hole in one. Nic. Je. A zase málo. Je, hoši, hoši, hoši. Honzo, co to s námi je? Jsme rozbitý? No ne, hele, není všem dnům konec, samozřejmě. Co to se mnou je? Kam to lítáš? Uj. No, právě nechceš, aby se zastavil, když jsi mohl mít... Ne, tady, jo, aha, to je celý dál... tohle jako no. Jamka. Já jsem se bál, no. Že to je nějaký bait. To Foldo, kde to seš, proč jsi na lustru? Nevím, jsem se chtěl podívat z lustru, jak to vypadá. Teďka budeš muset dát ale R-ko. Jejda. Nevadí, ještě že tady to R-ko máme pro tyhle případy. Bojím se, že Olda není na první. Ne, to nebyla celá jamka, Rady. To nebyla celá jamka, ne. Dáš si srandu, Rady. Ne. Kámo, tak to byl nejvíc evil laugh, který jsem o tebe slyšel. Olda, proč jsi dal R-ko? Nedal, kámo. Dal. Nedal. Dal. Tak asi jsem retardovaný, ne? No tak... Že bych dal jen tak... No, dobrý. Jako asi jo právě, asi se to stalo právě nejspíš. Proto jsem říkal, že... No nic, tak Olda se posunul na svoji pozici a my můžeme pokračovat v této hře. Co to veleš? Pic. Pic. Ty kráso na 3. Naprosto čistá a nádherná práce. Naprosto čistá. Tak chudák to máš, ty vlastně. Už jsme to po ně pojmenovali. To je hned. Jo. Nice. Jo, tam je zablok. Jo, no. Jasný, super. Tak tohle z toho mám rád. Toho si vždycky užívám. Oh shit. A já jsem dostal Tomášův syndrom zase. Na 5, no. Nevadí. Double bogey, na 5. V klidu za mě, v pohodě za mě. Na 3. Jo, pěkně, Olda dotahuje. No. Moc ne, ale... Jakoby, ale ne. Jasně, tady to prostě do díry dolů. Před ho. Škoda, že tady není kontakt. Je. Hop, ještě kousek. Ještě! To je ono. Jo, takhle. Jo, na 4. To jsou kopečky zmrzliny? No jasně. Taky 4. Dobře. A to jsem si dal jeden zbytečný šťouch. Nádhera. Jsem si dal 2. To znamená, že jsi druhý Rady? Ano, jo, to znamená, že jsi jeden. To nevadí, já jsem spokojený, já jsem zatím spokojený. Já potřebuji stáhnout těch 10. Good luck. Ježišmarja, fakt nechápu úhly odrazu a dopadu. Jsem fakt asi chyběl tady na tu, já to znám v teorii, že jakoby úhel odrazu se rovná úhel dopadu. Ale to je všechno. Ta praxe mi chybí. Ne. Dobře jsem se tam dostal. Na 4. Taky. Stůj. Tak na 6, dobře Rady, no můžeš si zase propůjčit své první místo, propůjčit jo, pouze, jo? Ty vole, já mám plán. Tam se šli úplně stejně, co? Jo, doufám, že mi to tady rozseká. Co je ten tvůj plán, Oldo, prosím tě, můžu se zeptat? Měl jsem plán, že bych se odrazil jakoby vůzek, ale ono to nešlo. Hádám, že to nevyšlo, ale tak 4, no, není to dobrý úplně, ale na 3. Nedá se nic dělat. Ona na pár dotahuje. Rady, když to dáš teď fakt dobře, jak to dáš na 4, anebo taky ne, můžeš to dát na 5, anebo na 6, pokud se ti povede Tomášův paradox na syndrom. Této jámě. Tomášův syndrom, pravda. Je Pedrův paradox.
když jsem pletou ty názvosloví, který tady v těch debilních věcech vymýšlíme. Dobrý. Co tady? To on se právě simple. Jež. Jo? Akorát, že to nebylo simple. Kam jsi odletěl? Kam lítáte, hoši? Já jsem dal prostě plonku a doufal jsem. Já taky. To je moje oblíbená taktika. Aha, no tak... Nevadí. Samozřejmě. Na tři jsem se trefil do první díry, což nebyla finální díra. Dobrý, to jsem ani nečekal, že jsem podařil a dal jsem to na čtyři. Takže v pořádku, všechno v klidu. Tyjo. Na pět tak to bylo tam. Dobrý, ale dobrý, to bylo dobrý. Je tam. Dobrý, tady vede o jedno, jsme na 11. Jance teď. Jo. Je to nějak zkrátit? Asi ne. Jo, super. Super, moc hezká jamka, akorát ne ta, do které jsme se měli trefit. To by šlo na dva, když jakoby vychytáš výkon, který jsem nevychytal, kdybyste se chtěli zeptat. Absolutně já jsem nevychytal. Já to zkusím. Já to vychytal, kámo. Fakt jo. Jo, je to tam. Se fakt trefil dobře, no. No, to jsem dal jsem o půl víc, než jsem měl. Takže, Rady už tady má trojec. Tak pojď. To bude na pět, si myslím. Záleží, jestli to vychytá, třeba dá dobrou. Ale, no dal dobrou. Jak prdel na hrnec. Jako, záleží, jaká krásně prdel a jaký hrnec. Samozřejmě. To je jako jasný, no. Jako, není prdel jako prdel a není hrnec. A není hrnec jako hrnec. Tak, přesně tak. Ale do prčic, tak tady ta zarážka mě zarazila. No, to je úplně hnusný, a úplně zbytečný teda. Tak tři. Prčic. To blbě odrazil, já jsem byl zbrklej. Zbytečně. Pěkně vodo. Taky tři. Na čtyři, no. Bohužel. Každý den není den. Jako jsem trochu smutný z toho, že hrajeme takhle jako jednoduchou mapu oproti tý, co jsme hráli předtím. To byla taková jako šťavnatější. Proč jsou všude ty výbuchy? Jakože oslava. Jo a jo, vlastně. Oslavujem. Tyve, tohle by šlo. Ale ne takhle, jak jsem to udělal určitě. Ok, na tři jsme to asi dali všichni, hádám. Já ne. Já to dám na Ale já potřebuji tady soutěžit primárně s Radim. Teď kam jedeš? Jsi jel zpátky, kam zpátky. Jsi spletl strany. Aha, jsem si spletl strany. A kam jedeš teď? Taky jsem si spletl stranu. Ne, teď jsi jel na správnou stranu, jenom proč... Co? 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 Kdo? Co? Haló? No nevím, co se to tady odehrálo teďkon, ale budu to mít asi na... Budu to mít asi navíc, no. Forfeit. To je za 50 určitě nějakých. Není. Kámo, známe tě. Proč by byl forfeit za 50? No, protože to známe. Hele, stejně si už prohrál, Oldo. Jako, pojďme si to říct normálně. Kámo, nevíš, tak, ale je. Ne... To jako se může ještě poslední já na tom se to může vyrovnat. To je pravda. Na poslední já mě se toho může stát spoustu. Já taky nevím tyhle úhly. Já jsem zkoušel okopírovat tvůj úhel a nebyl to dobrý nápad. Nebyl to ten správný úhel. Ty krás, tak teď jsem se dal dobrý úhel odrazu. Jo. Debilní ryba. To měl moc velkou rychlost, jinak jsem měl úhel odrazu dobrý. Ježišmarja, já jsem hroznej frajer. Na čtyři. Ale seš frajer, ale to jakoby... mohl jsem to mít na tři. Ajajaj, Rady, ajajaj. Ale stala se mi Tomášovina trochu. Máme tady poslední tři jámy, čtyři jámy. Okej. Tady to za Mariánský příkop. Jo, my jsme se nechali finesit, co? Tak
Skvělý, tak já se tady budu točit půl hodiny. Yes. Dobře, Honzo. Dobrý. Cože? Ono nás to jako takhle to jo. A jako taky tě to vrátilo. Jo, ale proč? Já nevím. Tohle je normálně jamka? Teď to je normální, teď to byla normální střela, vole. Jak to, že tam seš rady a nás to nepouští? No čo, spodem. Aha, že tak jako to bude jako podvádění. Ale tomu, to není podvádění, kam. To není, že jo, to je jasný. Tak já jdu dolů, ale jakoby... Ne! Mohl jsem tam být třikrát už. No právě, jsme tam mohli být oba. Já jsem se vrátil, víš co. Jak jako? No, tak normálně bych se na vás podíval. Tam můžeš vrátit? Ne. Ti to odpinkne, jako. To je taková nepříjemná věc. Jo, tady. Ne. Tyjo, proč jsme tady všichni? To je asi ošklivý. Jak máte? 12. 12. 10. Pojď. 10. A rady taky 12, rady taky 12. Svět je v rovnováze. Hele, já ti říkám, že se to vyrovná, vole. To no. Jsem dostal do Tomášů syndrom, prostě z ničeho nic. Tak co se děje tady? To je jasný, to je prd. Tohle bylo prd. A tohle je prd. Jízíčko. All in one. Primitivní. Fancy life. Primitivo. Pojď rady, na tři. Na tři. Na tři. Dobře. Pěkně. Dobře, za to se mi líbí. To se mi líbí. Ne, to jsem pokazil. Ano, rady, oba dva jsme to viděli, ani jeden z nás to... Jo, tak nic. Jo, super. Taky jsi tam nespad, co? Ne, vůbec. Absolutně ne. Takže na čtyři. Na tři. Tak pojď rady, na čtyři. Zůstáváme stejně. A čeká nás právě teď poslední jamka. Je to tak, ta je na 15. Kámo, je o tady šest. Jako pár. O šest to mám, tyhle. Tak to je, to by teoreticky šlo. To bude dlouhá jama. Jo, to jsem pokazil. Aha. Nechá mě to. Jo. Dobrý, tak to jsem nečekal. Já mám problém. Prd. Ty kráso, no tak já jedu teď jako... Kdybyste viděli, co jsem dal? Jako extrém. Jako úplný bomby. Nemohl jsem to dát líp tady. V podstatě. Stůj. Zatím jsem neudělal chybu. Kolik máte? Dobře ty. Pět. Čtyři. Na pěti. Sakra. Jsem to nevypočítal. Dobrý. Teda jestli mám mít tady do té jámy. Okej. Kam jedu? Ne, tady jsou černý díry, to nemám rád. Já mám problém. To jsem pokazil. Máš problém? No, tady s těma padacíma dveřma. Tady mě pust. Yes. Tak, tady musím skrz černý díry. Ne, na druhou stranu. Jo? Ne, na druhou stranu. Aha, dobrý. Yes? OK, tak tahle jamka by měla být na 15 a já jsem jí dal na 11. To je 4 pod pár. S tím jsem naprosto spokojený. S tím jsem ochotný pracovat. Tak pojď rady, tady jsou ty černý díry. Chceš taktiku? Plnej. Na? Dobrý. Nebo? Dobrý, tak ty, kámo, tak ty jsi ty černý díry prošel úplně v pohodě. A rady na 12, zkušeně. Jo, ohle, na 17. Tady. Já chci odvetu, kámo. To nevadí, je to samozřejmě... Kvalitní hráč, i tak, i když prostě... Co?
Co to veleš? Je na 18 prostě, tak ho mám rádi, prostě tak s náma tady občas hraje hry. Mícha. Třeba to dá pod 25, když se trošku vynasnaží. Jo, dá to pod 25. Teď už to je jednoduchý. Ne pro každýho teda samozřejmě. Pro spoustu lidí někdo ano. Někdo to má, někdo to nemá. Prostě. Někdo to má, někdo ne prostě, jako jak říkáš. Ale tohle jo, tam už je. Jo, to je jasný. 22, celý skóre, 100. Krásná stovka. To je dobrý. Tohle byl to je dobrý. Dnešní golf s přáteli. Díky moc. A vidíme se příště, kde si dáme se rady modvetu. Ahoj. Čau.